Já tě tu zdravím a dnes ti ukážu, jak si uděláš svoji první objednávku v Euroně. Najedeš si na tyhle stránky www.euronabicerny.com a zobrazí se ti tady tahle stránka Eurony. A tady nám už lítají, tohle si smažu, a tady nám už lítají akce, které jsou, které si najdeš tady v tomhle sloupečku, tady jsou novinky, mrkneme se, co jsou za novinky, máme vína, no prosím, takže tady jsou různé novinky, dále jsou to tady ty akce, které různý výhodný balíčky, Eurony, ale my jdeme na tu první naši objednávku. Tady na tato modré liště si prostě najdeš do sekce, kterou hledáš. My budeme dělat první objednávku a zajdeme si na domácnost, protože domácnost máme všichni a všichni tak nějak potřebujeme ty nejnutnější věci na úklid. Takže v domácnosti, to jsem tady v tom prostředním odkaze, si najdu tady na univerzální úklidové prostředky. Tady ti vyjede celý výběr univerzálních prostředků, jsou to litrovky a já ho doporučuji úplně každé z vás, takže potom ti pošlu na ten univerzál na velikou prostě, velikého pomocníka v tom směru, že dostaneš návod, na co ten univerzál využít, jak ho ředit, protože se ředí, uděláš z nich 50 půllitrových lahví, tady z téhle litrovky, takže já tady doporučuji třeba tady ten černý hrozen. Jo, ono se ti tady všecko takhle otevře, o tom výrobku si můžeš přečíst, že to má objem 1 litr, tohle je kód objednávkový, pod kterým se objednává. Tady si najdeš složení a tak dále, různé tady tyhle věci, technický, praktický, takže šoupnu univerzál do košíku a mám ho tam. Jdu do domácnosti opět a protože v kuchyni se pohybuju taky úplně hodně moc, tak si objednám tady tenhle prostředek na čištění kuchyní, ta je půllitrovka, ale ta se taky ředí, takže to ti taky k tomu pošlu návod a řeknu o co a jak, jo, protože ty smrady se prostě už nedají vydržet, takže dáváme si do košíčku kuchyňský pomocníky a tady se ti načte čistič na trouby a grily, ten samozřejmě musíš mít taky, takže dáš si do košíku čistič na trouby a grily. Můžeme do toho košíku se jít podívat, co jsme si tam všechno dali a vidíme, že tady máme ten univerzál, tady máme čistič na kuchyně, pohlcovač pachů do odpadkových košů a čistič na trouby a grily. Jo, tady vidíš, že jsou ceny, včetně DPH, a každý ten přípravek prostředek má svoje bodové ohodnocení. Takže já teď mám přípravky za 783 korun a mám 31 bodů. Ale ono je to škoda, protože ta první objednávka je prostě úplně nejvýhodnější tím, že ji uděláš za 100 bodů. Takže jdeme do koupelny. Koupelna, ta si samozřejmě zaslouží svoje čističe a jsme v koupelně. Takže čistící prostředek na koupelny, který se taky ředí, tak ten prostě musíš mít, protože ho budeš používat prostě neustále. Supergal na rez a vodní kámen, ten se neředí,
ale bez něho se vodního kamene nezbavíš. Takže máme i koupelnu. Vidíš, že už máme 47 bodů a to nám pořád nestačí, takže jdeme do toalety. Na toalety samozřejmě čistíme úplně každý, takže dáme si tady čistič na toalety, klasickou jakoby čistič, kterým čistíš mísu, tak ten se taky neředí a je to novinka, nějaká limetková záležitost, takže tenhle si tam taky dám a přidám si k tomu do košíčku, dáš tady tenhle gel, který ti vystačí prostě na úplně, nevím, nesmyslnou dobu, takže ten si dám taky do košíku, abych měla pěknou jakoby vůni na té toaletě komplet. Tak a jdeme dál, máme tady toalety, čističe odpadů, res a vodní kámen, podlahy, vysávání, tady jsou dezinfekce, bytové vůně. Hele, a tady máme, každá myjeme nádobí, každá prostě ho používáme, tady tyhle jary, jenom v euroně se tomu říká dish, jsou to buď tady tyhle 400 ml, anebo litrovky, takže já si dám do košíku tady třeba tenhle dish a už mám krásných 70 bodů, ale pořád mi to nestačí na tu 100 bodovku, takže pořád ještě tady se můžu pokoukat pokud máš myčku, takže můžeš si vzít čistící prostředek do myček, úplně základ. Tady je sůl do myček, taky základ, leštidlo do myček. Takže tohle mám taky a já teď nově používám tady tenhle gel, je to litrovka a on se používá, kávová lžička, je to strašně srandovní, protože ta spotřeba je úplně piko. Tak a teď se podíváme na košík. Takže košík se nám načítá a tady už tě Eurona informuje, protože v katalogových cenách, což jsou tady tyhle ceny, ale ty budeš nakupovat za velkoobchodní ceny, bez marže 20%, to ti hned ukážu. Takže pokud uděláš minimálně objednávku za 1500 Kč v katalogových cenách před odečtením 20% marže, tak máš dopravu zdarma. A my tady máme cenu 2584 až 104 krásných bodů. Ty teď nakupuješ za každý, kdo udělá svoji první objednávku v jakékoliv hodnotě, nakupuje bez marže 20% tady z těchto cen. Jo? Ale ty už další příští měsíc, protože jsi splnila krásných 100 bodů, tak budeš nakupovat bez marže 25% a ještě k tomu dostaneš a vyváž za 229 korun. No, krásný. Takže se jdeme podívat, co tady ještě jednou máme. Takže tady máme univerzální čistič, čistící prostředek na kuchyně, který se ředí, univerzál se taky ředí, pohlcovač pachů se neředí, ale ten musíš mít, čistič na trouby a grily, ten taky musíš mít, čistící prostředek na koupelny, to je základ, ten se ředí, ten taky musíš mít, čistič na res a vodní kámen, ten je bez debat. Do toalety máme na čištění toalety, tohle je toaleta, nebo by ten přípravek do košičku. Tady máš jar, neboli dish. Tady máš na vyčištění myčky prostředek, sůl do myčky, leštidlo do myčky a gel do myčky. Tohle ti garantuju, že ti prostě tady tenhle celý nákup vyjde na několik měsíců, nebudeš muset prostě nic koupit. To je až neskutečný, protože jsou to koncentráty, takže o to Euroně jde, aby nám ušetřila plasty, aby ušetřila tahání nám všech možných nemožných věcí z drogerie a
bylo minimální množství, minimální spotřeba. Ty k tomu zdarma dostaneš letní minikatalog, vzorečky vůní z tohohle letního minikatalogu. Tady je pumpička, tady k tomu diši, k tomu jaru, to je taky zdarma. Tady dostaneš katalog velké Evrony a k tomu ještě nějaké průvodní prostě dokumenty. Pak tady dostaneš košíček, ano, tady k téhle, jak jsem říkala, do toho, k tomu čistícímu gelu na zavěšení do toalety. Tady dostaneš, to je právě, že úplně to komplet, celkový komplet vůní Eurony. Jsou to aviváže, které můžeš samozřejmě použít, všechny se očucháš, protože tady tyhle kolekce jsou určitý vůně, protože Eurona obrovsky nádherně voní, takže tady budeš mít takový vzorkovník a ty si můžeš potom příště už sama vybrat podle toho, co ti voní z těchto vzorečků a vyváží. Takže my si máme tady fakturovanou částku 2584 korun za 104 korun, ale ty nebudeš platit tady tuhle částku. Ty zaplatíš o 20% nebo bez marže 20%, takže 2584 děleno 1,2, takže ty zaplatíš 2153 korun místo 2584 korun. Tady další měsíc budeš mít za 200 a vyváž. Ušetříš spousty peněz jenom tady tímhle jedním nákupem, ale protože jsem říkala, že univerzál se ředí, prostředek na kuchyně se ředí a čistič koupelen se ředí, tak si tady nezapomeň přidat řadící lahev. Tak, a už nám tady skočila řadící lahev za 29 korun a protože to máme na 3 výrobky, takže dáme 3krát. Tak, teď si dám pokračovat v objednávce. A já, protože se tady, už jsem registrovaná, už si nakupuju, tak už to mám tady takhle jakoby předpřipravený. Já si dám jenom přihlásit se a jdu nakupovat pod svým účtem, ale ty si uděláš svůj účet, takže se zaregistruješ, takže si dáš registrovat. Tak, a tady jsou všechny tvoje osobní údaje, takže tady si dáš svoje jméno a příjmení, tady si dáš mail, pod kterým se budeš přihlašovat. Tady si dáš svoje heslo, telefonní číslo, protože Eurona tě bude informovat, nebo ne Eurona, ale tvůj dopravce tě bude informovat, že už ti veze balík. A tady si nezapomeň napsat moje Eurona ID, které je 420-789-1954-716. Tohle je obrovsky důležitý, a protože Eurona je založená na tom, že má své poradce a tím poradcem budu já. Ty spadneš tady pod tohle moje ID a já ti pošlu odkazy, videa, návody, prostě budu s tebou komunikovat, abys byla z výrobky spokojená. Pak si tady dáš fakturační údaje, tady že dáš si souhlasy s MLM a s tím. Tohle si určitě dej, protože Eurona posílá určitý aktualizace, speciální nabídky ti do mailu a tak dále. Pokud to nebudeš mít zatrhlý, nedostaneš vůbec nic. Takže dáš si registrovat. Ono mě to tady nepustí, protože já to tady nemám vyplněný, ale ty si dáš registrovat na mail, který jsi tady dala, tak ti dojde link, ty ho potvrdíš, přihlásíš se tam znovu,
už ten košík nebude za ty 2000, teď tam tady naskočily ty lahvičky, bude kolem 2200 a ty dokončíš objednávku, vybereš si dopravce a platbu, pokud chceš platit kartou, anebo jestli chceš platit hotově při předání balíku. Takže tohle je celá krásná objednávka. Pokud samozřejmě budeš chtít praní, tak se můžeš podívat i tady do praní na určitý věci, jako jsou třeba, tady máme barevné prádlo, jsou gely, prací, prášky, no prostě, když budeš potřebovat s první objednávkou, určitě se na mě obráť, ale tady tenhle košík, jak jsem ti řekla, je taková doporučená věc, abys tou domácnost měla ekologickou, abys používal koncentráty, za pár korun vydržela tě neskutečně dlouho, takže přeji ti krásný den a kdyby cokoliv, tak se na mě obrať. Takže krásný voňavý den s Euronou přeju.